Tomasi, kdy bude další Walking Dead? A já vám říkám, dneska. Dneska totiž pokračujeme v našem let's play ze hry The Walking Dead Mission, což je DLCčko, samostatný DLCčko, který vyšlo ještě před vydáním The Walking Dead Season 3, což je moc důležitý. Já jsem teda trošičku teďko tady tu sérii flákal, protože samozřejmě vyšla právě třetí sezona, která je pro mě daleko prioritnější, ale jak jsem říkal, tak taky slibuju, mezi tím, co čekáme na ty vydávání dalších epizod The Walking Dead Season 3, tak tady právě máme Mission, což je takovej, řekněme, volnočasovej, taková ta mezičekačka, že jo, určitě chápete, co tím myslím, říkal jsem to, sliboval jsem to a prosím vás ještě jednou sakra vysvětlím, že další díl The Walking Dead Season 3 vyjde až za blbej měsíc, protože prostě Telltale Games vydávají ty epizody po měsíci. Jsou tam pořád lidi, co to nedokážou pochopit a pořád se mě ptáte, kdy bude další díl. Takže tohleto je prosím pěkně odpověď na vaše dotazy a jestli v komentářích zase uvidím, kdy bude další Walking Dead, tak prosím vás, vy, co tady to posloucháte, tak jim klidně napište čas z toho videa, kdy jsem tohleto aktuálně řekl, protože mě už opravdu nebaví na to odpovídat pořád jednotlivě. Snažím se to říkat v každém videu, ale prostě jsou lidi, co si to přetáčejí, jsou totálně dutý a nedokážou si poslechnout pár informací. Takže děkuju všem, kdo jim to budete takhle říkat, protože musíme si pomáhat a jdeme na to, víte co, jdeme na to, protože tohle nemá smysl řešit. Každopádně teda, dneska začneme epizodu číslo 2. Je tady takovej malinkatý problémek, upřímně řečeno, zase si nepamatuju ty hlavní postavy, protože všichni víte, prostě jména mi dělají strašný problémy. A kor, když jsme teda začali právě do Walking Dead 3, tak zkrátka dobře, prostě Mission mi úplně vypadla z hlavy. Ani si moc nepamatuju, co se stalo, doufám, že se nám teda shrne, ano, co se stalo v minulý epizodě. A doufám, že si připomeneme ty jména hodně rychle. Listen. You hear it, right? Sounds like a woman's voice. What do we hit? Hell if I know. I can't see a damn thing. Berto, hold the wheel steady. Greg! Who the hell are you people? Randall! Looks like you caught our thieves. Nice job. You know, every person we find living, they got some dead with them. Who was it for you, I wonder? Your fucking uselessness stops now. Time to earn your keep. Stop! Sam. Oh, God. You fucking shot him. I didn't mean to. Do you think that matters? Please, please don't do this. Please. Dobře, tohle shrnutí bylo, myslím si, docela vyčerpávající. Samozřejmě pořád neznám ty jména, ale už si aspoň tak jakože vzpomínám matně, co se vlastně stalo. Jasně, takže tohle je Samantha, jestli se nemýlím. Je to Samantha určitě. Ano, ano, a její bratr byl Greg. Hele, co je, víš co, nezáleží prostě, co se stalo, on si to zasloužil, přesně tak. Ano, a Randall to je, řekněme, bratr té tlustý vůdkyně té skupiny. Dobře, takže jenomže problémy pořád samozřejmě nekončej. Slyšeli výstřel a myslím si, že Randall to jde teda zkontrolovat. A právě pro mě asi zjistí, co se stalo. A, to nebyl Randall. O, Ečko, pojďme... Joj, jasně, to je ten jeho teplý přítel. Zachary je mrtvej. Ano, a tohle to je teda právě ten... Ano, takže... Je mi líto, že to zašlo až takhle daleko. Helice,
Ano, taky se omlouvá, taky se omlouvá. Jenomže Greg prostě, Jonas se jmenuje, dobře. Takže jeho teplý kamarád se jmenuje Jonas, Jonas a Zachary. Tak už je to jenom Jonas, dobře, takže dáme mu roubíček, aby nemohl mluvit. Tak, obrej si, ano, já to chápu. Jo, Pete, ano, Pete, to jsem si myslel. Dobře, takže měj se krásně, Gregu. Bylo mi s tebou dobře, rád jsem tě poznal. Nicméně, prostě musí se to opustit. Tak, jdeme. Jdeme najít Pita, musíme odsud rychle pryč. Jenom takový krátký schrnutíčko vlastně, kdo byste si nepamatovali ani z toho schrnutí, co se stalo. Zkrátka dobře, prostě Michon má dvě děti, není to jako v seriálu, má dvě dcery, v seriálu má jednoho syna. Právě v komiksu má teda dvě dcery a to díky tomu právě tím pádem i ve hře. Ty dvě dcery nějakým způsobem teda ztratila, akorát pořád jí to pronásleduje a o tom se zatím v podstatě celá ta hra, kolem toho se to celý prostě zatím, řekněme, točí, protože de facto po každý, když se na někoho vzpomnělo, tak to vždycky byly ty její dvě dcery. Nevadí, pojďme se postarat o to týpka, co tady hlídá. Uvidíme, jestli si nás všimne nebo ne, já doufám, že ne. Tak, teď už se na ně dá zautočit. Dobrý, aspoň, že to bude potichu. A vypadá to, že jsme ho jenom spíš jako přiškrtili. On má jenom světlici. No, to nevadí, i to se dá hodit. Teda i to se dá využít, i k něčemu se to může hodit, takhle jsem to chtěl říct. Pokračujeme dále. Tadyhle je to výslechový centrum, jestli se to tak dá říct. Je tam i ta špekná, která se teda stěžuje, že... Podíváme se nahoru. Já potřebuji vidět, kde ta špekná totiž je. No, tady je Randall, ten tady chodí tam a zpátky. Jenomže kde je ta špekná, kde je ta jeho sestra, sakra. Teď už to vypadá čistě, dobrož. A píte tady, on je napravo, tak to jo. Tak pojďme ho rychle zachránit, šup. Tyjo, kdybychom se nedostali na ten trajekt a nechtěli zjistit, co se tam vlastně stalo, to za prvý, a za druhý, kdybychom nechtěli nějaký suroviny a zásoby, tak by se tohleto prostě nestalo. To je zas ta lidská zvědavost. Aj. Jak se zakra jmenuje? Brenda? Myslím, že Brenda, že jo? Vidíme AKčko, dobře. Kde je Samantha? Ha, abys chtěla vidět, viď? Brendo špekatá. Helej, co je? Jenom chci pítat, to je celý. Jestli najdete sám, taky si ji nechte, já potřebuju pítat, já jsem tady jenom pro pítu. Norma se jmenuje. Ne, Brenda, Norma. Aj. To si myslíš, viď? Svýma četky si jen tak nevzdám. Pěkně sám. Tak, a co teď? Randall? Pojďme na ní. Kačko! Tak, to je důležitý. Tak, zastav Randla, přesně tak. Musíme mačka kvěčku, ona je špekatá, ona je hrozně silná. Pojďme. Tak, to je ono. Doleva, pozor, on má ještě nůž, kvěčko. Svině. Hele, ty taky drž hubu, jo. Wow, kvěčko. To je ono. To si zasloužíte. Hovada. Tak, to se mi líbí. Podle mě Norma zmizela, no jo. Ale Randla aspoň máme, to je důležitý. A kam zmizela ta špekna, ty vole, ty? Do prčíc? Ty tam musí běhat rychlostí, ty vole, minus 3 kiláky za hodinu, ne? To udělá krok a už se zadejchá, sakra. Ale tak chápu to, že jo, adrenalin v krvi, ten dělá svoje. Dobře, takže utekli jsme z trajektu, nicméně teda, ne, není to trajekt, je to teda to městečko samozřejmě, na trajektu už jsme byli dávno předtím. Nevadí, spustili alarm. Utíkejme. Dolů. Jo tak, oni nevědí, kde jsme, to je zajímavý. Wow, tak takovýhle plížení, to je dobrý, to je hezký. Dobře, takže schováváme se někde v nějaký lodi. Tak, celé město se nás snaží najít. Něco vymyslíme, Michon, máš nějaký nápad? Tak se koukneme, jestli náhodou. Tak, šup. No, vypadá to, že nás tady... Možná, že si budeme muset tu cestu vybojovat, protože... Dobře.
Ztratili jsme je pro teď. Ještě, co je tady? A, lodička, tam se potřebujeme dostat. Ano, ano, přesně tak. Je tam loď, kterou můžeme použít. Nezabijme lidi. Já se vydám, ne, hele, chlape, to zas ne. On se chce těm lidem vydat. Oni tě zabijou. Přesně tak. Píte, sakra, měj rozum. To je vůl. Ne, hej, stoj, to je blbost. On se chtěl vydat těm lidem, ale to je kravina, to je blbost. On říkal, že dělá to nejdůležitější pro jeho skupinu a to teda zahrnuje i nás, jenomže to ani náhodou prostě ty ved, oni by tě zabili, 100%. Ečko? Tak jo, jdeme na to. Odpálíme to tady. Co, už to udělá bum? Ečko! Wow, mission, sakra, ty jsi ženská, tyjo. Wow. No, jej. Tak, hele, zatím to jde bez zabíjení, což je fajn. Ano, pořád jsme nikoho nezabili. Jak říkám, stále fajn. Aj, možná teď už někoho budeme muset asi zabít, to tak vypadá. I když, ačko. Jenom jsme ji řízli, jo? Je to sice mačeta, ale určitě jsme jenom řízli. Tak, ten je hrtej 100%. Ty lidi. Já to chápu, prostě, oni za to nemůžou, ale víš co, musíme se odsud dostat, oni nás do toho dostali přece, oni nás do toho zatáhli, jdeme pryč. Kvečko, plavme, rychle, mačkejme kvečko, tak se to dělá, takhle se plave, mačkáním kvečka. Tak, dobrý. Jsme na lodi a to je důležitý. Pít to asi nezvládá, to tak vypadá. Ečko, radši mu pomůžeme. Aha, ne. Ale no tak, holčino, to přece nechceš. Hele, schválně, zkusíme to, jo? Myslíš si, že ti na to naletím? Helece, já jsem ti říkal, aby se podívala. Tak a jdeme, pojďme. Pěkně píte, dobře jsi to udělal. Náhodou, chválím. Ale vypadá to, že veškerá chce ještě stále nekončí, jelikož teda samozřejmě lidi na nás budou střílet, pokud se odsud budeme snažit dostat pryč. Jenomže, tyjo, to bylo o fous. Ale myslím, že nám zasáhli motor. A ta loď se už daleko moc nedostane, i když, tak jo, dobře, vyšlo to, to se až divím. Wow, tohle bylo hodně napínavý a sakra dobrá akce, tyjo. Sice je to jenom DLCčko, je to jenom mission, ale akčností se to v pohodě může vyrovnat i právě Walking Dead Season 3 normálně, to je jako bez keců. Sakra dobrý zatím, baví mě to. Nemuselo to se to všechno stát, nemuselo to dojít až takhle daleko, jenomže, víš co, oni by stejně neposlechli, přesně tak. No, ještě teďkon tak přemýšlím pořád nad tím názvem, jako Give No Shelter, protože ta druhá epizoda Give No Shelter, to je, já nevím, jak bych vám to ani přeložil, ono je to něco jako, že Give No Shelter, no, jako nedávejte jim přístřeší, nebo něco takového, ale není to úplně jako doslovný, já budu ještě nad tím chviličku přemýšlet a potom vám řeknu takový jako řekněme krásný překlad, jak by to prostě přeložili asi nejlepší překladatelé. Nicméně teďkon tady nám Samantha vypráví o svém tatínkovi. Tak uvidíme, jestli se s ním dokážeme setkat nebo ne. Protože říká, že je schopný nám pomoct, což jako by se rozhodně hodilo, to ne, že ne. No. Zajímalo by mě, proč se zadívala na tu světlici, nicméně asi tím problémy rozhodně nekončí, protože sice jsme utekli lidem, ale díky tomu, že jsme se dostali na břeh, tak samozřejmě jsou tady zombíci. A já si myslím, že tady by Michonne klidně mohla konečně udělat takovou svoji... A, pozor.
Ona ta světlice zapadla sem a to samozřejmě zombíky přilaká. Nicméně, já si myslím, že tady by mohla klidně... Ježíš, oni se na nás snaží střílet celou tu dobu. Dolů! Sakra holka, ty nemáš vůbec rozum. Ty bys pořád stála a oni by tě trefili ještě, ne? Ojojojojoj. To se divím, že to má takovýhle rozstřel. Dobře, takže máme se teda odplazit do bezpečí. Tak doufejme, že nám to vyjde. Ty kulky jsou hodně, hodně blízko. Ježišmarja. Dolů. A zombíci, Kriste pane. Jenom chtěl jsem říct, že tady by Mission klidně mohla využít svoji takovou tu fintu, že by odstřihla právě zombíky od těch úst, nebo teda aspoň od těch dolních končetin, sakra končetin, od toho dolního patra. Jo, jasně, to je ono. To je ono. Přesně tak, jenom se podívejte. Uděláme si z nich svoje mazlíčky, tak pojď. Takže rozhodně, nejdřív potřebujeme postarat se o ty ústa. A teďko akorát končetiny, takže první ruka a ještě druhá ruka, pojď. Ale no tak, pojď. Tak večko, tak jo, my to utrhneme, proč sakra ne, máme sice mačetu, ale proč ne. Tak, to je ono. Hele, já chápu, Píte, že to vypadá teďko možná blbě, ale ty to časem potom pokopíš, protože uvidíš, co to vlastně dokáže. Podívejte, ty zombici jsou teďko prostě úplně... Tak, ano, kolem krku. A je to, máme mazlíčky. Ty zombíci jsou teď prostě... Neškodný. Navíc fungují jako maskování. Vidíte to? Oni prostě necítí lidi, ale zombíky. Nezajímáme je. Paráda. A teď můžeme v pohodě projít. Buďte v klidu a držte se blízko těch zombíků a budeme v pohodě. Dobrý, ne, to je strategie, sakra. Mission to vymyslela. Tak jo, pokračujeme dál, jdeme pěkně pomalinku. Šup. Vůbec nic se neděje, tak. Zatím dobrý, Pít se nám někde ztratil, tak doufám, že... Fajn, dobře. Zombie, který znamenal nějaký problém, je mrtvej, což je rozhodně super. Aj, zas ty dvě holčičky. Ale to nic, to jenom takový... Takový halucinace našich dcer, prostě, klasika, hele. Nic novýho. Jo, vidím věci. Ježišmarja, to byla norma, ne? Fuj. Jdeme dolů, pojďme. Tak. Dobře. Zastavili jsme, což je fajn. No, pokračujme. Tak, nezastavujeme. Opatrně a potichu hlavně. Ježíš Maria, to je roj, ty vole. To je hrozný. Nechutný, strašně nechutný. No jo. Buď ráda, že to vůbec vyšlo, přesně tak. Tak, helejte se. Ta skupina těch lidí už dorazila, ale... O, oni nás vidí! Pojďme, pryč, rychle do stromu, přesně tak, rychle do lesa. No, ty zombíci nás tady pokryjou, to je fajn, to je super. The crew's gonna have to wait. We'll circle back when things cool off. Better not take long. Don't like the thought of Oak left unsupervised. There's a shortcut to my house. Dobře. Dobře. Samota nás teda zavede k sobě domů, za jejím tatínkem. A je tam prý zkrátka k tomu domovu, tak... Jo, říkala, že se nám to nebude líbit. Není to tak špatný, jak to vypadá, ale... No, jako, seš si jistá, že je to bezpečný? Ono, jestli se nemýlím, tak je i bouřka, jo? A ono jako líst zrovna po železných takovýhle stožárech, ty, když je bouřka, a to je takový hromosvod v podstatě, jo? Není to úplně zajímavý. Dobře, takže budeme ji následovat teda.
Ona už samozřejmě s ním má zkušenosti a ví, jak na to vylíst. Oj. To vypadá, že to bude asi poslední lezečka hlavně, protože ono se to rozpadá hrozně moc. A asi jsem se mýlil, ona asi není bouřka teda. Já jenom jak jsem slyšel ty výstřely, tak se mi to zdálo jako nějaký hromy, ale vypadá to, že teda bouřka asi ne. Což je fajn, hromosmot to není. Tak pojďme Sean, šplhej, jdeme doprava, zkusíme to. Je, to jsem si vybral zrovna debilní cestu, sakra, tady je to takový zrezlý. No, doufejme, že to vydrží. No, to je ono, musíme doleva. Musíme koukat, kam lezeme, sakra. Já jsem se nepodíval a koukejte, jak to skoro dopadlo. A, teď leze doprava, fajn. Aha, dobře, takže teď už nemáme na výběr, to je škoda. Teď jsem se zrovna koukal, kam leze. Ale Mišon, no tak. Oh, dobrý, stihl jsem to. Fuj, hnus, tyjo. No, jako, je to pod kontrolou, mám to. Dobře, potkáme se nahoře. Vypadni! Sakra. Sakra. Ty pásy se zase sužily, to vypadá, že Mišon tady bude bojovat. Začíná to být nějaký akční totiž. Tak, ale pěkně lezeš, Mišon. Pěkně, super. Asi budeme muset skákat. Kde to vypadá bezpečnic? Tady to vypadá bezpečnic. Ale lezeme tam dva. Tak aby se to zase neto. Dobrý. Vypadá to, že ne. Dobře. Nahoru, rychle. Ježišmarja. Ale ne. Ah, dobrý, jemu se zasekla zbraň. Ježiši Kriste, šup. Ještě že je křivej. VASD. Dělej. Rychle, podej mi ruku. Já se potřebuji dostat pryč. No tak, šup. No, pomoz mi. Ne. Ty vole. Ježiši. Sám, hlavně vydrž. Hlavně vydrž. No, taky paráda. Rozhodně super, tohle vidím moc rád. No, tak jo. Vypadá to, že, jak říkám, tohle je... Dobře, všichni jsme to zvládli, paráda. Pojďme doprava, tak, rychle, šup. Dobrý, bezpečí. A nebezpečí zažehnáno. Tak, podíváme se na tu ránu, jak to vypadá. Jdeme doleva s tou rukou, musíme jít teda dát tu ručku pryč. Tak jo, postarali jsme se o to, zavázali jsme to, uškrtili jsme to trošičku, ať nekrvác. Jej. Holka. Přesně tak, dostaneme tě domů. Pojď, jdeme. To zvládnem. No, a vy máte po ptákách, co? Svině hnusný. No, lidičky, já si myslím, že dneska to ukončíme, protože tady to začíná být takový zajímavý a vy víte, že já mám rád takovýhle ustřižený konce. Takže já vám moc děkuju za zhlédnutí, podívejte se na to, pronásledují nás tady dokonce zombíci. Takže příště se podíváme, jak to bude pokračovat. Mějte se krásně, čau.